balanc a to jí trošku bude stát velké body dnes. Ano, taková ztráta rovnováhy je minimálně půlbodová povinná srážka v provedení. Takže Jevčíková asi nebude úplně spokojená a asi hned přijde o vedení, protože s hudbou Igora Stravinského se jí pokusí překonat vítězka víceboje tady ve včerejší kvalifikaci Ruska Julia Bravikovová. Tak Julia už je zkušená závodnice, je vidět, že v ruské reprezentaci už má své pevné místo. Řekla bych, že rozdíl v letošním roce v těch pravidlech je ten zásadní, že nejsou ty prvky předepsané a musím říct, že to, co předvedla Julie včera a dnes, se trošku lišilo. Některé prvky chytala podle toho, jak házela, takže vlastně v tom je třeba pro tyto zkušenější a velice zdatné technicky manipulačně z obručí. Zrovna v tomto případě závodnice veliké plus. Ona si to může předělat trošku, jak zrovna by potřebovala. Viděli jsme téměř bezchybnou sestavu na nejvyšší úrovni.